Roblox číslo 299. A vy víte, co to znamená? Roblox 300 už za dveřma. To znamená speciál, speciální host. 300. díl Robloxu. Takže dneska je ten správný čas, kdy doženeme všechno to, co nám chybí. Jdem na to. Zdravíš, hráči a hráčky, víte toho dalšího dílu Robloxu. A dneska je to přesně tak, jak jsem řekl v intru. Dneska budeme dohánět ty resty, co nám chybí. A to jsou takový ty mini updatečky, které by nestačily na celý díl Robloxu. Ale jelikož tady máme 299, tak do 300 nemůžeme jít s tím, že nám něco chybí. Takže dneska to budou 3 minihry, 3 updaty. Na třikrát se na to podíváme, takže samozřejmě tohle všichni znáte, to je náš obří palác, který je samozřejmě fitko. Tohle jsme tady v nějakých předchozích dvou dílech Robloxu stavili. Podívejte, jak je to všechno sladěný, všechno je to zlatý. Všichni tady cvičí, uklízí, makají. Podívejte, i jedno oko vám stačí na to, abyste mohli jezdit na rotopedu. Takže si nechte ty své výmluvy, proč nesportujete. I když vám hoří vlasy, prostě jdete sportovat. I když je ta činka pitka vyšší než vy, taky prostě vedete. Každopádně ten update, který vyšel, je samozřejmě další level našeho paláce. Stojí ty 1,5 miliardy, ale já jsem samozřejmě trošku přepadl, máme skoro 2,5 miliardy peněz. Což je dobrý. Takže si prohlídneme náš palác, no a nebudeme na nic čekat. Jdeme na to, level up. OK, nevím, jestli nám přibyly nějaký výžičky, ale ty tahle máme zlatý. Dokonce tady máme konečně, pokud do svého fitka nemáte schody, je to úplně fitko k něčemu, takhle vyvýšený. Oh yes, naštěstí nám to tady hoří, tak snad tam to někdo uhasí. Ale zvětšilo se to, ukáž. No počkej, ale o tolik se to, já se připadám skemnutý, když se to nezvětšilo. Možná do strany, třeba o jeden řádek, ale hej, to je přesně důvod, proč by tohle nebylo v celém jednom díle. Každopádně můžeme si koupit další 3 stroje. Přibyli? Nepřibyli ani žádný nový stroje, jo. Cítím se trošku podvedený, ale jako když už jsme v tom. Krásu, ale my tady vůbec, ale vůbec nemáme místo. Hej, ale já sem chci dát boxerský ringy, tak moment. Počkej, jak to tady trošku upravíme. Počkej, když tady selneme madračky, tak by se nám sem ten. Ne, co mi to vyjde? Zajímá se to ještě úplně jinak. Počkej, tak dáme pryč fontánku. Tohle vymyslíme nějak jinak. Tak, teď se nám to sem musí vejít. Tak, yes, jeden ring. Samozřejmě to je ten nejdražší a vydělává nejvíc peněz, tak to chce. Hej, jak jsem se to taky nevyjde. Samozřejmě já jsem jak největší autista dal na křivo. Počkej, kámo, ty se zvedni s týma dračky, uhni, a to tady potřebuju dát trošku. Máme celý nějaký na křivo. Co děje, já jsem úplně slepej, že to nevidím. Jo, počkej, ono to nejde dát. What the fuck? Chcete mi říct, že to nejde dát tak, aby to bylo stejně? Ne, dobrý, jde to, je dobrý, je to v pohodě. Tak, teď už se nám sem ten ring krásně vydal, už se tady fajtí. Vole. Zkaskérovaná tady s mladým, takový jako zelenáč, ona ho prostě zbombí. Tak ještě to tady vylepšíme všechno. Dáme si pěkně ringy opět na maximální level, na což ty doufám, že nám budou stačit. Nebudou nám na to stačit prachy, herkot! Dobře, tak si trošku zasvičíme, aby jsme vydělali penízky. Já nedivím se, že mě za to neplatí, protože z tohohle bych se asi zbláznil. Oh, podívejte na to, penízky. No tak, vydělej ty prachy. Oh, konečně, můžeme to koupit. Bylo nám 400 tisíc. No a naše fitko je opět na max vylepšený, co to jde. Na další level si samozřejmě zase budeme muset počkat na update, ale by the way, vypadá to krásně, nicméně tady ještě nějaký halloweenský event. Jo, a to je jenom o tom, že se tady někde začínají spawnovat zombíci a já jsem dostal baseballku a mám je jako mlátit, jo. Na žádné zombíky nevidím. O, moment, tady jsou. Co jen? Wow. Wow, a to mám nazbírat 150 těch, jo. Takže jo, 150 zombíků musím zabít, abych získal nějakou odměnu. Wow, tak to je nejzábavnější event ever, tyhle, tohle opravdu. Nicméně to aspoň znamená, že budeme mít víc času na tu další hru. No a dámy a pánové, tohleto místo si myslím, že většina z vás velice dobře pozná, protože jsme v našem letním letovisku, kde už jsme točili x dílů, stavili jsme tady x ostrovů, x našich menšinů, no a samozřejmě přibyl tady halloweenský update. Takže se na to v tomhle videjku můžeme podívat. Peněz máme více než dost. Ale o ne, oni na to budou chtít svoji speciální měnu, to si děláš srandu. O ne, počkej, ale jo, naštěstí to přidává docela hodně. 400, dobrý, to bylo rychlý, potřebujeme, teda budeme kupovat Spooky Island, tak na tohle jsem hodně zvědavej. Jsem extrémně zapomínám na to, že se prostě blíží Halloween, protože to v podstatě neslavím. Já nevím, jak vy, jestli to slavíte, ale já jsem to nikdy neslavil, ale jako v těch hrách je to vždycky skvělý, tyhle ty eventy. No a jsem zvědavej, co nás tady teda čeká. Ježiš, to čekání. Ty
Candy, to je strašně zdlouhavý. Jo, je to strašně zdlouhavý. Jo. Co znamená? Konečně můžeme nakupovat. Já jsem teda extrémně zdravý, co z toho jako vyplivne, protože tohle je halloweenský ostrov. Měli bychom ještě získat nějaký jako brutální odměny, tak jsem zvědav. Jo, počkej, tady se nám farmí. Tady se nám farmí dýně, jakože vyjde tam malá dýně do velký dýně a my za to získáme tady ty candies, jo. Wow. No počkej, tak ještě budeme postupně OK rozšiřovat náš ostrov. Ty vole. Krásný to jezírko, rád bych se tu vykoupal, ale mám trošku strach, že se v tom nejdám vykoupat, cože? Se teda ani nedivím, či by mi narostlo asi třetí oko a pátá ruka, ale to nevadí. Jo, ale už se nám toto začíná hezky barvit do Halloweenu. No a co pak to máme tady? To bude nějaký naše halloweenský sídlo, jakože si postavíme barák na Halloween prostě speciálně kvůli tomu. Počkej, fakt, že jo? Takže to bude naše halloweenské mansion. Prostě my už jsme tak prachatý, víte co, ten náš biznis tady s letním sídlem už se tak rozjel, že prostě už nevíme, co s prachama, takže tady postavíme halloweenské sídlo, kam prostě budeme jezdit jenom na Halloween. Tyba nám došly prachy, to si děláš srando. Myslím, jak jsem si speciálně koupil dekorace, abych tady měl po baráku pavučiny. To bylo jako krbík dobrý. Tady máme ještě zbytek nějakého KFCčka. Jo, tady jsme si teď zaplatili to, aby jsme měli rozbitou seď. Já miluji halloweenskou výzdobu, já si někdy tak chci prostě vyzdobit barák. Udělám si díru do zdi a když přijdu sousedi, tak prostě řeknu, hej, co, halloweenská výzdoba. Jo, ale tady už máme kuchyň, ta vypadá opravdu krásně, mám jako, tvé, wow. A víte co, tady, já už jsem tady na svém ostrově celý život žil v luxusu, prostě v nejluxusnějších hotelech a všem, tak prostě potřebujete trošku výzdoby, abyste se jako vrátili do reality. Tady jako, já nevím, co bude tady v tom pokoji, ale tam se nedostanu. Jo, počkej, jo, pozor, my budeme mít druhý patro, jo, počkej, budeme mít i terasu, budeme mít Halloween, jo, wow, tak to je, wow, so much halloweenská terasa, wow. A tak možná nahoře tady něco postavíme, hele, halloweenské, ok, tak to bude v pohodě, halloweenské balkónek, počkej, tak to tu dodělám. Prostě všechno rozpadlý, to je geniální. Hele, tady postavíme další nějaký patro. Já jsem koupil klec. Tady what? Nechci kecat, ale tady nám asi něco uteklo, ale počkej, tady ještě postavíme zdi, dropper. Oh, počkej, půda? O ne, tam určitě bude něco schovanýho, ne? Tam nám utekla ta stvůra. Jo, ale tady ty ťápoty, jo, dobře, tak asi zdrhnul. Ale dekorace mám nakoupený a jako co tady? On zdrhnul, počkej, a tady jako, ha, ale to je dobrý. Jako ten barák, kdyby byl opravený a nebyl halloweenský, tak králi bude fakt jako pěkný. Ček, ještě někde něco? Jo, ale ještě tady nahoře. Máme dropper, pak něco ještě dole. Jako co tady ten balkónek, ten jako nic, jo, tohle je hotový, jo, nebo co? Jo, počkej, to až tam, hele, máme něco koupit. Krásně halloweenské se nám se tohle baráku bych nepřespal ani za nic. A tak jako, za předpokladu, že jste prostě rozmyslený milionář, co má všechno, tak asi hledáte takovýhle extravagantní zážitky. Jo, počkej, tady máme nějakou pumpkin. Oh, yes, tak tohle, to jsem chtěl. Tak tohle je skvělý, počkej, nelítá to nebo něco? Tak jako jenom jezdí, jo. A ještě to, ani, hej, zastav se. Wow, víte co, já mám Ferrari všechno, ale už to ani nejezdí. Jo, jasně, já to musím řídit tady. Wow, jako je to docela offroad, bych řekl, ale jo, v pohodě, já to je jako zaparkovaný. A co, ještě něco? O ne, to bylo všechno? Jo, tak tohle je ta ultimátní odměna, kterou jsme měli získat. Já jsem tak rád, že si těch updateů netočím celý video. Je taková odpověď pro vás, proč občas nevychází videa z updateů z těch minihér, protože prostě to je na 5 minut, chápete? Máme tady třetí minihru a tu samozřejmě taky určitě pozdáváte, protože jsme v Big City Tycoonu, vychází nám slunce, my jsme tady ve svý krásný vile s výživkou, bazénem, výhledem na město a východem slunce. No a prosím vás, máme na účtě 53 milionů dolarů, což je asi 1 miliarda 100 milionů na český peníze, takže hej, jsem fakt prachatek, takže si můžu dovolit tenhle ten tanec. No ale taky tady vyšel malý updateíček a to bude, jasně, máme tady konečně pracháčský apartmán, kdy samozřejmě, počkejte, podívejte, musím se podívat, kde to vlastně jsme. Oh yes, tohle to bude, doufám, že to je nejvyšší mrakodrap ve městě. Vypadá to, že jo. Jo, tady žádný vyšší nebude. Takže tady konečně, to víte co, když jsme zase potřebujeme jako někam schovat milenku, nebo prostě potřebujeme spát ve městě kvůli biznisu, protože musíme brzo ráno vstávat kvůli práci. Tak tady máme mrakodrap s recepcí, to bych strašně chtěl. A mě nebaví hrozně vyřizovat dárky, ale hele, za milion si koupíme náš apartmán, jedeme nahoru. No a moment, já doufám, že už to bude opravdu luxusní, protože koupíme si tady podlahu za 150 tisíc, světla za 125 a pokračuje. Už to vypadá, že to bude fakt obrovský a hlavně takový brutální výhled. To znamená, že takovéhle byty reálně existují v New Yorku. Strašně baví koukat na ty videa, kde to ukazují, protože tam máte reálně prostě celý byt ze strany na stranu, takhle prosklený. A přesně tohle to bude tím inspirem. Takže tady uděláme kuchyň, jo, tady nějaký luxusní špízy, které se nám sami dělají, jo, barák za 1 milion dolarů, co byste taky chtěli. Tak a tady si to. Oh, tak
tenhle ten stůl. Tak počkej, dekorace nakoupíme. Fancy obraz. No a pokračujeme, trouba za milion. Jo, pozor, to je trouba takhle fancy, jakože, tady se nám už dělají další burgery. Tak počkej, zvýšený strop. Zaplatil zvýšený strop, tak teleskop, jasně. Jo, pozor, tady to už budou dvě patra, jasně. Fancy koberec, televize, ta už je konec. No, ale jako není zas tak velká. Sedačka, samozřejmě, ta je krásná, ta je super, ale jako televizi bych si představ taky nebo baráku pětkrát větší. No, hele, ale tohle to je pěkný, to vyvýšen patro. A počkej, to je jenom na piano. Okej, tak jenom na piano tady máme zvýšený patro. Dobře, tak jasně, kvůli tomu jsem si musel udělat ten zvýšený strop. Chápu. No a co dál tady? Tak krásný výhled na to moře. Proč sedíš opačně, vole, takhle si sedni. Když tam je řád, to bych si zaplatil, aby zrušili. Lekonte si, že jíte a koukáte na takovýhle výhled. Ale tady nějaká knihovnička, dveře na balkon, jasně. Aha, okej. Krp. Yes. Ale tamhle vidíme náš barák. Tam bydlím. Máme to tu moc pěkný výhled. Tady máme, tady postavíme další krb. Tady nějaký posazeníčko. Tady pracovní stůl. Jasně, tak s tímhletím výhledem prostě chcete pracovat. A tady budeme mít, takhle jako rovnou ložnici. A s tím nejhezčím výhledem na přírodu a na nápis a na náš barák. Tím teleskopem můžete sledovat, jestli žena pořádně uklízí váš bejvák. Tady máme opět svůj trezor se zlatýma cihličkama. Tady bude koupelna. Tak tohle to bude hodně fancy koupelna. Tady mi se líbí, jak všude máte ty sedačky, když prostě jdete přes svůj obří bejvák a řeknete si, tady je hezký výlet, chci se posadit a koukat. Tak můžete. No a tady ta vana. To bych strašně chtěl. Chcete si takhle, že se koupete. A navíc jste tak vysoko, že nikdo z těch plebíků, co bydlí tamhle dole, na vás stejně nevidí. A i kdyby, tak prostě tak co uvidí vaše nádobíčko a nikdo se vám za něj smát nebude, protože bydlíte v takovémhle bejváku. Tohle je sprcha. Počkej, já se chci to sprchovat. Otevři to! Ukaž. Se sprchovat. A ještě tady máte prostě, že jo, rain sprchu. To miluju. Víte co, my už jsme tak prachatý, že to tady můžeme nechat, můžeme si sednout i nabidět, jo, prostě. Můžeme to tady nechat týc, protože už jsem tak prachatý, že to mě vůbec nezajímá nějaká cena za vodu. Víte co, prostě takhle to tady necháme. Líbí se mi ten zvuk toho šplouchání, když budu večer usínat. Počkej, area complete? Počkej, tak to jsem zklamaný. Kde je střešní jako výřivka? Cože, já nejsem v nejvyšším patře? No tak to si děláš srandu. Co jsem to koupil? Ještě 40 milionů, já si klidně připlatím za vyšší patro. Ale to stálo jenom usmrkaných 10 milionů dolarů. No, tak to na mě bude dupat někdo, až to koupí nad hlavou. Sice tady v tom baráku bydlím sám, jo, ale jako. Ne, už nic dalšího koupit nemůže, máme to všechno kompletní. No víte co, já si počkám, až tady postaví nějaký další mrakodrap. A tam už střešní apartmán rozhodně chci. Ale jo, opět. Zase krásný, jako takový malý updatíček na celý video by to určitě nebylo, ale takhle jsme to spojili se třema, tak je to úplně v pohodě. Jako jsem extrémně zdravý, co přijde jako další update, protože nejsem si jistý, jestli trumfnou tamhle ten barák, jako ještě, že by postavili lepší, to už by muselo být nějaký panství, ale uvidíme. No, já si myslím, že tady budu velice spokojený, takže rozhodně můžete typovat, kdo bude hostem v Robloxu číslo 300. Myslím si, že to nikdo nemá šanci uhádnout, ale schválně. No a pokud jste se koukali až sem, tak vám strašně moc děkuju, těším se na Roblox 300 a mějte se krásně. Čau, čau!